dopoledne. Já bych chtěla poděkovat za pozvání Martině Buječkové. Dostala jsem za úkol pohovořit něco o standardech a vůbec o standardech, které se týkají výstavby knihoven, prostoru knihoven a podobně. Řekneme si, co bychom mohli znát v rámci předprojektové přípravy, jaké materiály by nám mohly pomoci a kde je najdeme. Musíme si na začátku uvědomit, co je důležité, když se řekne knihovna. Knihovna je místo, ve kterém pracujete, knihovna je místo, kam chodí vaši návštěvníci, ale můžeme si to tady vlastně takhle shrnout. Jsou čtyři důležité prostory knihovny. Knihovna plní takovou společenskou roli, tedy je to ten společenský prostor. Důležité také je, aby knihovna měla i prostor, kde je klid, kde je ticho, takzvaný tichý prostor. A v současné době se hodně hovoří o tom, že v knihovně by měl být takový tvůrčí prostor pro inovace. A nesmíme zapomínat také na to, že knihovna je takový ten neutrální prostor, důvěryhodný prostor pro veřejnost. Když se řekne společenský prostor, tak vás samozřejmě napadne řada myšlenek. Můžeme si říci, že je to to místo, kde se dají vyměňovat zkušenosti, znalosti, kde se lidé mohou potkávat ve skupinách a kde mohou sdílet své myšlenky. Tichý prostor, to je to, co knihovnu dělalo vždycky knihovnou, tedy to místo pro studium, místo pro soustředění myšlenek. Takové místo, kde by nikdo neměl rušit, kde skutečně je to ticho. Když hovoříme o tvůrčím prostoru pro inovace, je to místo s volným přístupem k technologiím. Stále více se hovoří o tiskání 3D, hovoří se o tom, že do knihoven by měli chodit hodně nadaní jedinci, nadané děti, místo, kde by se mohli potkávat a pracovat na různých projektech. A ten neutrální a důvěryhodný prostor pro veřejnost jsou to vlastně místa pro komunitní aktivity, místo pro setkávání profesionálu a také prostory pro mládež. Chceme, aby se v knihovnách cítili dobře. Když se ptáme uživatelů, co by chtěli od knihovny, dostáváme takové čtyři základní odpovědi. Chtějí v knihovnách mít dobrý knihovní fond. Ten je důležitý, protože to je to, co dělá naši profesi knihovnictví. Dobrý knihovní fond je to, k čemu lidé přistupují nejčastěji. Důležitá je také vhodná provozní doba. To je velmi nutné si uvědomit v místech, kde lidé z obce odjíždějí na celý den do práce a vracejí se na večer. Když se tam knihovna otevře v odpoledních hodinách, tak nemůžeme čekat, že tam bude nějaká velká návštěvnost, protože většina lidí je stále ještě někde v práci, v zaměstnání, nebo děti jsou v družinách a nemají čas zajít do knihovny. Proto je důležitá hodná provozní doba. Také je nezbytné, aby základní knihovnické služby byly zdarma, tedy neplacené. A řada lidí vyžaduje po knihovnicích referenční služby, pomoc při práci s technologiemi, pomoc při vyhledávání v katalogu. To jsou vlastně ty čtyři základní věci, na které bychom měli myslet. To dělá knihovnu knihovnou. Když se zeptáme, co vlastně chtějí uživatelé nebo čtenáři, naši klienti, co chtějí od knihoven, můžeme se ptát a můžeme se vlastně i dívat na odpovědi, které dávali v roce 2018, když proběhl takový výzkum Češi jako čtenáři. Možná jste někteří z vás slyšeli prezentaci, která zazněla několikrát na knihovnických setkáních. A byl to výzkum, který vlastně oslovil dospělou populaci ve věku 15+. A bylo to vlastně uděláno velmi profesionálně, osloveno bylo přes 2000 respondentů a ty odpovědi byly hodně zajímavé. My se na ně můžeme velice v krátkosti podívat. Ptali se v tomto výzkumu, jaká je spokojenost s knihovnami. 85% respondentů říkalo, že je spokojenost s knihovnami, ale také byli respondenti, kteří chodili do knihovny a už tu knihovnu v současné době nenavštěvují. To bylo velmi důležité zjistit, proč knihovnu nenavštěvují. Řada lidí řekla, že nemá čas, někteří nemají důvod chodit do knihovny a někteří si knihy raději kupují. S tím se setkáváme docela často, že lidé nemají rádi knížku, kterou měl v ruce předtím někdo jiný. Také se ptali respondentů, proč nikdy nechodili do knihovny. A byly to vlastně
tyto odpovědi nemám důvod proč, nebo odpověď nemám čas a raději si knihy půjčuji od přátel. Tohle to je zamyšlení, protože když neřekneme, co všechno knihovna dělá, co všechno nabízí, tak lidé nenajdou důvod, proč chodit do knihovny. Tady máme další odpovědi, jaké byly návštěvy v minulém roce. Vidíte, že tady ten celý vzorek odpovídal, nikdy knihovnu nenavštěvovali, někdy chodili do knihovny, ale někteří chodili do knihovny dříve a v současné době už ne. Z těch nejvyužívanějších služeb to bylo půjčování knih 87%, 25% tam chodilo půjčovací časopisy a 19% možnost využít čítárny a studovny. A když se ptali těchto respondentů, co by z jejich pohledu mohly knihovny nabízet, velice často se objevuje odpověď, že chtějí kavárnu, že chtějí občerstvení, že chtějí takovéto pohodové místo, kam si mohou sednout s knížkou nebo s přáteli a chvíli pobít v knihovně. 26% čeká, že knihovna mu dá informace o nových knihách. 25% říká, že by v knihovnách se mohly prodávat knihy a jak víte, dneska už to začíná být jednou z možností služeb knihovny. 24% očekává od knihovny kulturní pořady, tedy různé přednášky, besedy. A besedy o knihách očekává 22%. Ten vzorek byl hodně široký a proto se ještě dál vlastně zkoumalo, co preferují mladí lidé. Když se potom budete dívat na ty odpovědi, mnohdy jsou velice protichůdné a proto je velice těžké nastavit ty volnočasové kulturní akce tak, aby vyhovovaly všem, protože mladí lidé chtějí hlavně občerstvení. Chtějí kavárnu, jsou spokojeni v tom prostoru potom. A informace o knihovně a o službách hledají prostřednictvím přenositelných zařízení, jako jsou jejich mobily nebo různé tablety. Chtějí všechno dálkově, tedy dívají se na knihovnu přes webové rozhraní a chtějí zasílat dokumenty přes internet. Když se ptali nečtenářů, jestli by se našel důvod, proč by mohli chodit do knihovny, tak chtějí v knihovnách vidět atraktivní knihy. Chtějí také vyhledávat v databázích a chtějí půjčovat si přes internet. Když se ptají mužů, co by preferovali, víte sami, že muži jsou velmi těžká cílová skupina, nabídnout dobrou knihu mužům nebo nabídnout jim nějakou službu je velmi těžké. Muži chtějí něco vidět o regionu, regionální informace. Chtějí také vyhledávat v databázích a chtějí i jiné služby. Jaké to už ale nespecifikovat. A jsou věci, které ty muže netáhnou. Netáhnou je besedy o knihách, netáhnou je kulturní pořady a netáhne je ani ta kavárna, netáhne je prodej knih, táhne je asi více informace o regionální literatuře a další věci. Další velkou skupinou našich návštěvníků jsou lidé, kteří jsou starší, tedy starší dospělí, starší generace. Ti naopak chtějí ty besedy o knihách. Chtějí kulturní pořady, ale chtějí také vzdělávání. Chtějí se vzdělávat v rámci počítačové gramotnosti. Chtějí i regionální informace. Prostě pro ně jsou důležité, důležité získávání nových znalostí. Na druhou stranu nestojí o to občerstvení a kavárny, takže zkuste vyvažovat to, co byste v knihovně mohli mít. Nechtějí, aby se v knihovnách prodávaly knihy, protože knihovnu vnímají jako tu tradiční knihovnu, kam se chodí půjčovat literatura. Nechtějí ani přístup ke knihovně přes webové stránky, protože jsou to lidé, kteří jsou tradiční, chtějí tradiční služby, kontakt face to face, chtějí komunikaci, protože mnozí z nich trpí sociálním osamělením a někdy je to velmi smutné, když vám návštěvník řekne, vy jste první, s kým tento týden hovořím tvář v tvář. A opravdu chtějí ten kontakt, takže nechtějí služby elektronicky, chtějí je přímo. Proto je důležité se ptát. Musíme se ptát sami sebe. Víme, proč chceme vytvářet nové prostory, víme, pro koho je chceme vytvářet, víme, jaké služby tam budeme dělat, a vůbec máme nějakou koncepci služeb. Zajímáme se o to, jaké jsou jiné organizace v místě, kde tu knihovnu chceme rekonstruovat nebo stavět. Víme, kdo dělá volnočasové aktivity a víme, s kým navázat tu spolupráci.
Je to velice těžké, je to velmi složité, ale je to důležitá součást předprojektové přípravy, pokud budete rekonstruovat knihovnu, anebo pokud chcete změnit služby ve vaší konkrétní knihovně. Proto je důležité z našeho metodického pohledu, abyste se podívali na takový hlavní rozcestník, který najdete na webových stránkách Národní knihovny v sekci informace pro knihovny. Je to tady tahle ta část, která se nazývá odborné činnosti a je tady řada dokumentů. Tohle to je jenom malá část a některé z těchto dokumentů jsem přinesla sebou, abyste se na ně mohli podívat. Jednou z nejdůležitějších věcí, která je tady vystavena, tedy jenom informace, je norma pro výstavbu knihoven. Víte, že norma tam nemůže být vystavená v plném znění, protože má zvláštní režim, ale v každé velké knihovně by měla být a v každé knihovně, která chce dělat rekonstrukci, by určitě neměla chybět. Jsou tam kvalitativní podmínky a informace o tom, jak stavět knihovnu, na co se nesmí zapomínat, jaké mají být prostory, jaké jsou normy týkající se nejrůznějších věcí. Myslím, že ta norma je tady k dispozici k nahlédnutí, tak se můžete do ní sami podívat. A tady je obsah toho, co tam najdete. Z našeho pohledu jsou důležité věci, které tady máme zvýrazněné. Prostory pro speciální služby, uživatelská místa, akce a výstavy, jaké by měly být podle normy výpůjční prostory pro referenční informační služby. A také, že je důležité, když stavíte knihovnu, aby byla bezbariérová. Aby ta bezbariérovost byla i fyzická, co se týká přístupu do budovy, ale třeba i virtuální, co se týče přístupu přes webové stránky, protože před chvíli jsme si řekli, že řada uživatelů přistupuje do knihovny virtuálně. Pro architekty je důležité, aby si zjistili, co všechno v knihovně může být, jaké tam mohou být další technická zařízení, protože mezi námi řada architektů to třeba ani netuší, že knihovna už je dneska něco úplně jiného, než co bylo před 10, 20 nebo 30 lety. Prostory knihoven jsou velice důležité pro to, aby se tam všichni cítili dobře. A když najdete dobrého architekta, tak si myslím, že máte vyhráno. Dalším důležitým dokumentem, který tam je a který je vlastně už trochu starší z roku 2012, je tady tenhle ten materiál. Pokud ho neznáte, je tam v plném textu, můžete si ho stáhnout. Je to doporučení pro výstavbu, rekonstrukci a zařizování knihoven pro knihovny zřizované, provozované obcemi na území České republiky. Jsou tady důležité věci, třeba když vidíte ten obrázek vpravo, je to úplně jednoduché, aby mezi regály bylo dostatečné množství prostoru, aby se tam potkávali dva čtenáři a měli pro sebe místo. Jsou tam věci, které říkají, jak vysoké máme mít regály s knihami. Je tam řada dalších věcí, jak by měly vypadat regály na časopisy, jak by mělo vypadat studijní místo, jak vysoký by měl být stůl pro vozíčkáře, jaké by měly být informační technologie a jaké jsou vlastně vzorové knihovny i s tím, jak je rozestavěný nábytek. Můžete se na to podívat, můžete si tady tenhle ten dokument z webu stáhnout. Obsahuje řada věcí i obecných, jaké jsou urbanistické zásady, jaké by měla být architektonická řešení a podobně. Ale důležité zase pro vás typologie prostor, funkční uspořádání a další. A jaká pracoviště, v jak velkých knihovnách by měly být. Protože právě tenhle ten dokument se zabývá tím, jak by mohla vypadat knihovna v obci, která má 3 000 obyvatel, 20 000 obyvatel. Tady už by se ty knihovny měly odlišovat nejenom těmi metry, ale i tím technickým vybavením, informačními technologiemi v knihovně a podobně. Když se povede dobrá rekonstrukce, je to radost. A právě v tomto materiálu je i doporučení, které se nejčasto využívá. Důležité je, že když se staví knihovna, jde o kulturní stavbu. A každá stavba by měla mít nějaký krásný umělecký prvek. Tady na té fotografii to není příliš vidět. Ale je to skutečně tak, že regionální knihovna v Karviné nejenže jako zajímavě vyřešila označení své knihovny, tady máte v různých jazycích název knihovna, ale i má tam umělecká díla, uvnitř je třeba socha, obrama, zvuka a další umělecké předměty. Na to by se nemělo také zapomínat.
Důležitou součástí knihovny je i to, že knihovna je otevřena 24 hodin i fyzicky prostřednictvím videoboxu. V České republice máme krásné videoboxy, krásně zajímavé nebo vtipně vyřešené, tenhle ten je z Pardubic, jsou to ty dveře. Ale když jsem byla v Norsku, našla jsem tam tento videobox, který byl naprosto funkční, nesplňoval žádné normy, ale splňoval tu potřebu umět. Další důležitou pomůckou pro metodiky, pro ty, kdo plánují knihovnu, jsou tady tyto klíčové otázky při navrhování budov knihoven. Je to materiál, který přeložila paní Štaselová, je to materiál IFRI, kde se hovoří o tom, co všechno je důležité při přípravě projektu dělat. Má to vlastně takové čtyři základní části. Mě by nejvíce zaujala ta čtvrtá část, což je komunikace. Víte, že nejdůležitější je hovořit o tom, že chceme knihovnu, ale hovořit s těmi správnými lidmi, se zřizovatelem, s architektem, se zastupiteli, najít si někoho, kdo bude podporovat vaši představu, vaše potřeby. Důležité jsou i otázky mezi zaměstnanci, aby se vyjasnilo, jak bude knihovna vypadat, aby to nebylo, že rozhoduje jenom vedení. A zaměstnanci jsou už jenom ti, kteří přijdou hotovému. A důležitá je i komunikace s těmi, pro které tu knihovnu děláme. Musíme si vždycky uvědomit, že knihovna je veřejná služba, děláme ji pro veřejnost. A právě z toho bychom měli vycházet. Tenhle ten materiál hovoří také o tom, že prvním krokem při přípravě projektu je studium literatury, udělat si dobrou rešerši nebo si zadat zpracování rešerše i ze zahraničních zdrojů. I na stránkách právě na tom odkaze, který jsem vám ukazovala, jsou tam už tři typy rešerší, vždycky co 5 let nebo co 6 let je zpracována nová rešerše k výstavbě a rekonstrukci knihoven. Když už tedy víte, že budete mít peníze, když už víte, že můžete stavět, jeďte se podívat do knihoven. Ale nejezděte jenom do těch krásných. Jeďte i do knihoven, kde se rekonstrukce nepodařila. My tomu říkáme zahozená šance. Stává se to bohužel v případě, že vedení obce nekomunikuje, najednou vám postaví knihovnu nebo udělá nějaké prostory a vůbec je nezajímá, jestli je to funkční, jestli to odpovídá těm potřebám, které vy víte, že byste měli naplňovat. Takže promížejte si knihovny, promížejte si knihovny v České republice, pěkné, méně pěkné, nepodařené a zkuste vyjet i do zahraničí, je to velká škola. Nezapomeňte na průzkum potřeb, ptát se všech zaměstnanců a spolupracujte. Tohle to je velice zásadní. Když se podaří pěkný prostor, může být vyřešen i tak, že se otevřou jednotlivé malé místnosti, když hovoříme o rekonstrukci knihoven v malých prostorách, je důležité prostor otvírat, nenechávat malé místnosti zavřené, může to být hodně zajímavé. Ještě bychom neměli zapomínat na dotazník v budově knihovny, je to ještě další materiál, který visí na té webové stránce, charakteristika, provoz a hodnocení. A tam jsou právě otázky, na které se musíte ptát, když chcete rekonstruovat nebo stavět knihovnu. Je to všechno popsáno tady v tomto materiálu, můžete si ho stáhnout, můžete si ho prohlédnout. Je to mnoho věcí, o kterých se vám třeba ani nezdá, že budete muset průběžně řešit. Jedno z takových otázek, které se často objevují, je otázka prostoru knihoven a květin knihovnám. Já proti květinám nic nemám, ale když budete mít v knihovně květiny, které jsou nebezpečné, které mají ostré listy, které jsou převislé, zkuste ty květiny nahradit třeba sedacím návitkem. Důležitá je i bezpečnost uživatelů, ale to byla jen taková malá hodnička. Dobré je také podívat se na to, co vydal pan doktor Kurka ze svých zkušeností knihu Architektura knihoven. Je to zajímavé čtení, je tam řada krásných knihoven, které se podařilo postavit, rekonstruovat. Můžete se z toho také poučit architektura knihoven. Není důležité, jestli děláte malou knihovnu nebo velkou knihovnu. Tohle to je ukázka z prostoru z malé knihovny v Polonce v Ostravě, kdy ze sklepního prostoru, který byl opravdu neshledný, nepřitažlivý, se podařilo udělat místo, kam lidé chodí rádi, kde se cítí dobře.
se to jenom trošku nápadlo, malé investice, i když vidíte, že tady jsou prvky, vůbec si jich při prvním pohledu nevšimnete, je to prostor pro čtenáře, prostor, kdy se budou cítit dobře. Nesmím zapomenout na to, co metodici mají často v ruce a co rozdáváme starostům obcí, když je navštěvujeme. Jsou to standardy nebo metodické pokyny. Určitě jste se potkali s řadou z nich. Metodické pokyny vydává Ministerstvo kultury České republiky a jsou tři. A první z nich vyšel velice záhy, velice brzy v roce 2005 a už byl novelizován. Je to metodický pokyn vymezení standardů pro dobrou knihovnu. Další metodický pokyn je metodický pokyn, který se týká výkonu regionálních funkcí. A nejnovější z nich je metodický pokyn, který se týká dobrého fondu. Může se zdát, že při výstavbě knihoven nejsou až tak důležité, ale z mého pohledu důležité jsou. Ten standard první, my mu říkáme růžový standard, standard pro dobrou knihovnu říká, jak velká by měla být knihovna, kolik by měla mít metrů čtverečních v ideálním případě, kolik by měla investovat do svého fondu, kolik by měla mít počítačů a další informace, které už vám napovídají, jaký by měl být prostor knihovny, co všechno by se do knihovny mělo vejít. Tenhle ten standard je vlastně první z celé řady. A druhý standard, který vyšel chvíli po něm, je standard služby knihoven knihovnám. Také se může zdát, že nepatří a není důležitý pro výstavbu a rekonstrukci knihoven, ale my si pak řekneme, že důležitý je. A ten třetí, ten nejnovější, ten žlutý, je standard pro dobrý knihovní fond. A ten zase říká, kolik knih by v knihovnách mělo být. Já jsem si četla ty předchozí doporučení, které jsem vám ukazovala, a už v roce 2012 se hovořilo o tom, že knihovny jsou přeplněné knihami, které si nikdo nepůjčuje. Knihovny mají mnoho, mnoho knih, mnoho, mnoho regálů a málo místa pro komunitní aktivity. A proto je z toho pohledu důležitý tenhle ten standard, který říká, že knihovna nemusí být staré knihy a vlastně by tam ani neměly být. Když se podíváme podrobněji, co říkají standardy, tak ten standard pro dobrou knihovnu už byl modernizován a říká řadu věcí. Říká, že důležitý je prostor knihovny, důležité jsou webové stránky, online katalog a důležité je i to, že v knihovně musí být internetová místa, připojení prostřednictvím Wi-Fi a podobně. Vidíte, že první vyšel v roce 2005, rozšíření v roce 2011. A teď v letošním roce pracujeme na novelizaci toho standardu, kde chceme, aby se tam objevilo i to, že knihovna je komunitní místo, že dobrá knihovna potřebuje prostor pro setkávání, sdílení myšlenek, potřebuje ten společenský prostor, o kterém jsem tady hovořila na začátku. A byli bychom rádi, aby to pociťovali i starostové, zřizovatelé knihoven a architekti. Chceme prostor pro setkávání, ať už je to mladá generace nebo starší generace. Také chceme, aby v knihovně bylo dostatečně silné personální zajištění. To je také velmi těžká otázka, ale to už je spíš na těch zřizovatelích. Kulturní vzdělávací a komunitní aktivity knihoven jsou v těch dobrých knihovnách samozřejmostí, ale ne každá dobrá knihovna má prostor. Chceme také, aby knihovny spolupracovaly napříč celou republikou, aby probíhaly celostátní aktivity, které jsou podporovány profesními organizacemi, ale proto potřebujeme to místo. Aby se knihovna nemusela pořád se svými přednáškami personálně stěhovat do škol nebo do nějakých jiných prostor, které s knihovnou nemají nic společného. Důležité pro nás je, aby kulturní akce probíhaly v prostorách knihovny, aby si lidé uvědomili, že tuto akci dělá knihovna a tady je to místo, kde se cítím dobře. Když jsem mluvila o tom druhém standardu, říkala jsem, že se může zdát, že nepatří do těch materiálů, které byste měli stát v rámci předprojektové přípravy, ale svým způsobem souvisí. Protože i tady se objevuje to, o čem jsem říkala. Důležité úloha knihoven, pověřené knihovny, zřizovatele knihovny, úloha obsluhované knihovny s tím, že chceme, aby všechny tyhle knihovny podporovaly komunitní aktivity, vzdělávací aktivity,
aby si tam našli místo všichni lidé, kteří jsme se ptali, co knihovně chtějí, co knihovně postrádají a co dělá tu knihovnu knihovnou. Také chceme do toho standardu dostat takový trošičku těžký bod. Chceme, aby zřizovatel se dočetl, že on má povinnost zajistit vhodné interiérové vybavení, které odpovídá provozním potřebám a podobně. Také chceme, aby tam byly moderní věci, moderní technologie. Možná si vzpomínáte, že před 2 lety proběhl takový průzkum prostorového a technického vybavení knihoven. A výsledky průzkumu nám řekly, že knihovna jsou počítače starší než 7 let. Některé knihovny neprošly žádnou rekonstrukcí, žádnou změnou, jsou tam staré mobiliáře, mnohdy knihovna nebyla roky vymalovaná, ale doufáme, že se nám to podaří postupně proměnit. A právě i tady se objevuje úkol podporovat komunitní aktivity v místě a spolupráci. Když se podíváme na ten žlutý standard, jak už jsem říkala, ten hovoří o tom, co knihovně máme, čeho máme nejvíc, a to jsou knihy. My jsme ten standard společně s ostatními metodiky postavili na tom, že chceme, aby v knihovnách byly krásné knihy, nové knihy, zajímavé knihy, přesně to, co chtějí ti naši uživatelé. Chceme, aby se zlepšila rozsah i kvalita knihovního fondu. Chceme také, aby si čtenáři uvědomili, že knihovna je místo, kam si mohou přijít učit nové knihy, ale aby si to uvědomili i knihovníci a nelpěli na starých knihách. Jak říká vždycky Lenka Prcková, staré knihy patří do Národní knihovny, já říkám i do krajských knihoven, protože na to máme vlastně takový náš, je to náš úkol krajských knihoven. A proto ty menší knihovny, ne krajské, ale národní, mají mít krásné a nové knihy. V letošním roce, když objížděla celostátní komise knihovny roku knihovny, v každém kraji jednu, dala to nejkrásnější, tak navštívila naši knihovnu v Palasovicích. A mě velice pobavilo, když jedna komisařka chodila kolem těch regálů a říká, to není možné, já nejsem knihovně, já jsem v knihkupectví. Tím asi chtěla naznačit, že všechny ty knížky jsou nové, ale skutečně už řada našich knihoven přistoupila k tomu, že vyčistila fondy knihoven a ty staré knížky se použily jinak. Ten standard pro dobrý fond také hovoří o tom, že chceme dělat harmonizaci s mezinárodními dokumenty, takže je to naprosto v pořádku. A je to taky důležitý dokument pro vás, pro knihovníky, když máte zřizovatele, který lpí na starých knihách, tak můžete říci ano, do knihoven patří nové knihy, protože čtenáři chtějí nové knihy. Tím, když se s knihoven vystěhují staré knihy, vystěhují staré regály, uvolní se nový prostor, který chceme, aby tam byl na to přátelské setkávání, na komunitní aktivity. Zásady tvorby knihovního fondu jsou popsány v tomto žlutém standardu. Chceme, aby reflektoval ten knihovní fond složení obyvatel, které knihovna působí, zaměření knihovny a chceme také, aby byl kvalitní. Velice složité bylo říct, kolik má být knih. Použili jsme normu IFLO UNESCO, která říká, že 2 až 3 knihy na obyvatele, tak si můžete zkusit přepočítat, jestli máte knihovně hodně knih nebo málo knih, nebo ještě můžete něco změnit. Také nechceme, abyste do knihoven kupovali knihy za každou cenu, to znamená ty nejlevnější knihy z prodejů, jenom proto, aby knížky byly koupené. Chceme také, aby knihovna byl kvalitní knihovní fond a chceme také, aby se knihovny pravidelně vracely k aktualizaci fondů, aby to nedělali jednou za 5 let, stejně v těch cyklách, jako když dělají revizi. Hovoříme také, že knihovna by měla obsahovat dobrý knihovní fond a u naučné literatury je to velmi těžké, proto také říkáme, že informace z vědy, z techniky je dobré hledat na internetu, ale zase v ověřených databázích, které by ten knihovník jako osobní asistent mohl nabízet. Pro ty, kteří si nejsou jistí, jestli kupují do knihoven klasiku nebo to, co je důležité, to, co je takové, co dělá kánon literatury, máme dobrou zprávu, protože byl zpracován seznam dobré literatury do knihoven. A součástí toho standardu je vlastně seznam literatury, která by v knihovně neměla chybět. Podařilo se oslovit 2 odborníky na literaturu českou, světovou i dětskou
a máme tady seznam více než 3300 klasických děl. Máme odkaz na Zlatý fond české literatury, který obsahuje 353 titulů a můžete se podívat a říct si, co jsme z toho četli a nečetli a co z toho v knihovně máme a co nemáme. Máme tady odkaz na Zlatý fond světové literatury, který obsahuje 450 titulů a bylo velmi těžké udělat z toho jeden takový ten krátký seznam. A pak tady máme pro děti, co by nemělo chybět z pohledu dětské literatury. Těch titulů je dětce. Tyhle ty seznamy zpracovával docent Pilař a pan Pavel Mantis, odborník na dětskou literaturu. Seznam v tabulkovém procesu Excel najdete na webu Národní knihovny. Ten seznam není neměnný, ten seznam se bude doplňovat tím, jak ta literatura bude zrát a bude říkat, že opravdu patří do toho kánonu literatury. Když se ještě jednou vrátím k těm třem standardům, a můžeme se podívat, že jsou propojeny. Standard pro dobrou knihovnu hovoří o obnově knihovního fondu. O obnově knihovního fondu hovoří i ten standard pro dobrý fond. Víte, že setkávají se tady informace o komunitních aktivitách u dobrých knihoven i u standardů pro regionální funkce. Nesmíme zapomínat pro naši práci ani na další standardy, které nám mohou pomoci při předprojektové přípravě. Je to standard handicap friendly, tedy musíme se na knihovnu dívat i očima handicapovaného, ale nemůžeme brát lidi s handicapem jako lidi, kteří mají pouze průkazy ZTP. Všichni, co tady sedíme, můžeme být chvíli handicapovaní nějakým úrazem, můžeme si udělat úraz na lyžích, na kole a v to ráno zjistíme, že knihovna je hůře dostupná, protože nám nebudou složit třeba nohy k tomu, abychom vystoupili do knihovny, která je třetím patře. Proto je důležité podívat se na to i těmto očima. Další standard je rovný přístup, knihovna přátelská seniorům. Určitě tyto dva standardy znáte a také tam se hovoří o prostoru knihoven. Ještě vám prozradím novinky letošního roku. Můžeme se těšit na to, že proběhne novelizace standardu, o který jsem tady hovořila, a připravuje se další metodická příručka k těm dvěma standardům, posledním. Měla by to být metodická příručka pro práci knihoven se sociálně vyloučenými a sociálním vyloučením ohroženými skupinami uživatelů. Takže ta se připravuje pro nás, pro knihovníky. A protože jsem hovořila příliš dlouho, tak mám s tím krátké video.